A naše blogata komenta, legendary Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Nazdárek, takže já se opět hlásím, tentokrát z Kálnice. A vyrazil jsem na Bikefest z Plzně, takže jsem jel asi 14 hodin, klasicky, kdybych jel lodí, tak to bylo kratší. Nevadí, ale jsem tu, je nádherný počasí. Tady zrovna koukám, tady tenhle ten macík, to je poslední skok, který tady bude na slopestylovém závodě. Já jsem si říkal, že bych možná taky trošku ještě zaspomínal na takový ten příjemný stres na startovní listině ve slopestylu. Jsem si říkal, že už to že už mám na závodě, no a že už to není potřeba, ale říkal jsem si, že bych si ještě dal možná pár tady koleček s klukama. Takže se na to podívat, tady už se trénuje několik dní, několik týdnů. Vypadá to superově. Plá. Backflipem takzvaně neurazíš. Takže jdeme se pát nahoru, co všechno tahle trať tady nabízí. A pak začneme vymýšlet, jaký triky bychom tady mohli mňouknout. Tak my jsme se tady přemístili k dropu. Jak už jsem zmiňoval, tady už se trénuje. Musím říct, že to začíná být docela příjemná podívaná. Borci flipujou, 3-6, tailwhipy, všechny triky padají. Myslím, že tady bude hodně velká mezinárodní účast. Takže to bude rozhodně zajímavá podívaná. Samozřejmě tady na tomhle plácku, tak tady je to vždycky úplně plný divákama. Je to vždycky dlouho očekávaná akce. Je dobrý si to zkontrolovat, rychle vyběhnu a podívám se taky ze zvrcha. Opa. Jo, voda. A takhle to vypadá ze zvrcha. To vypadá moc hezky. A tam Elof, ten taky vloger ze Švédska, ten taky natáčí. Největší hrdina je tady po zranění, minule když tady byl, tak byl druhej. Elof, you can say something in Sweden? Swedish language is very beautiful, even faster than Czech. Alltså det där hoppet, det var så himla fint. Jag skulle vilja se det igen. Det var så sjukt coolt. Very beautiful. So good. I have to buy some lessons of these very beautiful languages. It's the weirdest language in the world, I think. Hopla. To měl by Bárko. To já už poznám. Klasicky stuhlá pozice. Hodněkrát se mi dostalo. Rád, že to není tak zavřený, jak by se mohlo zdát, protože to docela vytahuje. Tak jsem zvědavý, až na to vletím já, jak se budu cítit pěkně. Tak my pokračujeme směrem nahoru. Ale borci samozřejmě, tak to není rozjezd, to je dopad dalšího dirtu. Vede to takhle do kopenkou přes tenhle ten dirt. To jsou klasický prostě dřevěný odrazy, hliněný dopady. Teďka teda začalo hodně foukat, tady to můžete vidět na tomhle stromu. Takže to vypadá, že bychom si ten trénink stříhli až dneska večer. Má přijet i Willibald Vítek a zbytek party. Takže by to mohlo být docela veselý. Já mám teda nový kolo. A dokonce jsem si vzal ještě teda novou velikost, mnohem větší než jsem měl. Takže mi to úplně nesedělo včera, když jsem si to jel projet na parkoviště a do skateparku asi na 10 minut, ale nějak se s tím poperu samozřejmě. Hopla. Tak. Tady takový dirtík, tady dopádek, krása střídá nádheru, tady týpek brzdí na slámě a tady boomer. Tak se můžete podívat. Nádhera. Vybrzdil. A pokračuje ve svý krasojízdě. Jasnačka, trošku mu fouklo, ale pěkně se s tím popasoval. A my už teda míříme na samotný vrchol trati. Takže začátek a dalo by se říct dokonce i startovní brána, která tady teda oficiálně i je. Začíná to tímhletím malým, nevím, jak bych to nazval, nějakým takovým dropíkem, mini dropíkem a pak to pokračuje tímhletím bonologem. To je docela poctivý krasavec, takže tamhle ten typ překážky jsem dlouho nejezdil, jsem naposled někde na Crankworx. Takže na to se hodně těším, vím, že loni tady borci hodně flipovali, vypovali všechny možné kombinace, takže na to se taky těším. No doufejme, že ten vítr se trošku ustálí a večer to opravdu půjde. Takže tohleto byla v rychlosti slopestylová trať pro kálnický Bikefest.
a my mizíme dolů, dát si nějakou svačinku a snad to večer rozjedeme. Pumpičku. Teď to pěkně školí. Oh, tak to nevím. A tady se dá někudy naskok. Tady. Pěkně dohraný. Tak já jsem se rozjezdal až. Takže trailsy. Teď jsou nějaký nový trailsy. To vypadá dobře. Já nevím! Zazmatkoval jsem. Že nejsem jediný, co má. Až potom. Takže máme tady záběr číslo 17, ano. Ano, super. Nechci lhát. Ne. No, byli jsme teda nepříjemně blízko. Počul jsem. Do záběru, tak mi řekni. Jo. Davide, pádluj, ale pěkná. Nestýď se a zašlapej si. Teď jim dohraný, kdyby to nebylo vidět. Ale to se stane. Elof, show me what you got. Oh, you got a lot. You got a lot. Yes. Jo, yes. pojďte, borci. Yes. A další pán na holení. OK, počkej, vážně? No, okay. On je v něj spasil. Raz, dva, tři. Ah, sorry. No tady jsou furt jede! Another day, another chance! Tak to jo, jede 108 den ohend. To je Váro, to je mal, jsem říkal. A ty každý záběr. Ja, to je pravda. Oh yeah! Go for it! Oh yeah! Amazing. Tak máme za sebou jak pump track, tak nový mini trailsy tady v Kálnici. A teďka teda vyrážíme už tady na laně, na dirťáku, tady na slopestyleovou trať, akorát teda opět furt fouká. Už máme oficiálně potvrzený, že nám posunuli trénink až do 8. Teďka je kolem 5, ale samozřejmě nikdo neví, jaký bude počasí, takže to nechci úplně nechávat na poslední chvíli, protože většina lidí už tady jezdí třeba. No vlastně už vlastně dnešek i včerejšek a někteří dokonce už tady byli hodněkrát, takže už to jako většina lidí má hodně naskákaný, takže nechci opravdu zaváhat a vyzkouším si aspoň něco. Uvidím, co půjde, co ne, nechci nějak moc riskovat, ale tady aspoň ten začátek, ten boner, ten skok, třeba ten radiátor, něco potrénuju, ať se něco děje. Hopla, vypínám to a jdeme na to. Tak my jsme se moc neposunuli, tady špekulanti špekulujou. Dokonce tady radí i lidi, kteří nejezdí dneska. For the camera? Yeah, we wanted to just go down to the quarter pipe and stop there. Go for it. That cool? I'm gonna follow you. Okay. Dobrý? Excelentní. To jsou jeden zážitek za druhým. Okay. I'll start back to the drop. Oh yeah. Before the drop. Thank you.
not bad. Not bad. Yeah, dude. First tries are always fun. Yeah. Tak borci nám to tady mezi tím teďka pokropili zase do pady. Takže to tady jezdíme odsaď. Je to docela těžký odhadovat tu rychlost. Trošku ještě do toho fouká, ale myslím si, že je to o mnoho příjemnější, než jsem si myslel. Takže hodnotím to kladně. Tak jo, dáme ještě pár jíst takhle a uvidíme, co ten vítr, jestli si dáme pauzu, anebo jestli zase vrátíme na začátek, nebo najdeme ještě ten spodek. Právě o hraně. No tak takhle vypadá víceméně celá ta trať. Musím to ještě trošku ten spodek najezdit, tam ta rychlost nesedí úplně. Ale trošku nám furt fouká, ale jsem rád, že jsem si to na pohodičku všechno skočil. Máme ještě nějakou hodinku 10 do konce tréninku, začaly padat první triky. Já si ještě vyzkouším asi 1, 2, 3 triky, co bych chtěl asi dneska vyzkoušet, než půjdu spát, abych měl klasicky trošku lepší spaní. A zítra to doladíme, takže zatím značka ideál. Krásný sunset samozřejmě. A takhle hopla, partička tady. Ohromný frontflip, ale bohužel týpek padá, takže doufám, že se zvedne. Jo, už stojí, takže všechno v cajku, bomba. Ale opravdu kovou dolů, borci tady zabíjej. Prostě je úroveň expert. Takže trénink je u konce, tohle je úplně samotný závěr a tady týpek dorazil z fitka přímo a nemá furt dost, takže se rozcvičuje. Teď už to je vlastně spíš, aby nevychladnul na zejtřek. Takže díky, čau a zase příště další díl. Mňau.